zelené střechy podporujeme relativně už dlouho, jsou v nějaké podobě. Ty hlavní sektory jsou v podstatě bytová zastavba, nebo respektive rodinné a bytové domy v programu Nová zelená úspora. A potom jsme se zaměřili zejména na veřejné budovy ve smyslu školy, školky, veřejné, další veřejné budovy, obecní úřady, polikliniky a tak dále. Takže k tomu máme několik nástrojů. Ty hlavní dva jsou dneska vlastně operační program životní prostředí. Je zaměřený zejména na ty veřejné budovy a Nová zelená úsporám, která nám tak hezky proplouvá mezi tím vším, protože dřív byla financovaná přímo z výnosů z emisních povolenek. Dneska už nám přešla do modernizačních fondů, který představuje nějaký ohromný balíček vlastně na všechna možná opatření spojená s, řekněme, požadavkem nebo tranzici k dekarbonizaci, jak tedy výmyslu, tak i vlastně budova jako takový. Tak, jo, však, na druhou stranu. Takže začnu operačním programem a v podstatě ty podmínky asi nebudu číst úplně všechno. Možná je znáte víc než já, protože se s tím potýkáte, řešíte projekty, podáváte projekty. Máme to vlastně propojeno ve dvou takových vlastně specifických cílech. Ten první je 1.3.4, tam příjem žádostí v tuto chvíli neprobíhá, skončil na konci října. Kolegové říkali, že pokud všechno dobře dopadne, tak během letošního prvního pololetí by měla být ta výzva vypsána znova, s tím, že ty podmínky v zásadě by se měnit úplně neměly. Takže to jsou přesně ty výstavby zelených střech na veřejných budovách. A nejsem tady sám. Ahoj, já jsem Michal z Lapy za peníze. No, máme na webu, to jsou ty promínky, co tam máme s těma firmama, který známe, takže to jsou mě Ostraváci. Jo, tak aby vám asi... Realizujeme Davidovy koberce, no. Skvělé koberce na Ostravsku a i někdy jsem tam dál. Tak, a tady je... To zapnutý, jo, máme. Tak, tady je zrovna skupina, která bude řešit jako marketing, to znamená, aby vy, jako lidi, kteří máte zájem o zelené střechy, tak abyste se vlastně dozvěděli o těch zelených střechách to, co potřebujete. Kde to najít, jak to najít, aby to bylo v pořádku, aby to bylo dohledatelné. Tak to je jedna z těch skupin. Tak, jdeme dál. Tak, další pracovní skupina. Co vás jako napadne, ať teď, nebo z historie, nebo do budoucna, co si myslíte, že mohlo by, je, nebo bude? Tak fajn, jdeme dál. Jo, problémy nehledáme, problémy řešíme. Aha. A tady máme dobře naladěnou skupinu pracovní. A otočím z druhé strany. Tak. A to je třetí pracovní skupina. Zasedání sekce zelených střech skončilo. Bylo to náročné po všech stránkách. Druhý den ráno. Vlastně, abych to nějak zhrnul pro vás, pro lidi, co se o to zajímáte, tak primárně sekce zelených střech už není jenom o zelených střechách. Přibíráme do toho zelené fasády, protože samozřejmě jsou firmy, které se zajímají i o tyto fasády. V tuhle chvíli teda vnější fasády, řešíme jako vnější zelené fasády. No a co všechno se tady dělo? Bylo toho jako fakt strašně moc. Spousta věcí z toho bude mít dopady na běžné zákazníky, na vás, co si jdete dělat zelený střechy vlastně až třeba, já nevím, za rok, za dva. Řešíte tady nějaký nějaký certifikát jako pro střechaře, aby mohli pokládat zelené střechy. Řešili se tady spousty věcí jako marketingových, spousty věcí jako legislativních kolem toho. Ale co je důležitý, a to bych vlastně chtěl, aby tady zaznělo, protože já vím, že se na ty videa vlastně koukají jako i kluci jako zahraničí, třeba někteří. Mám tu zpětnou vazbu, vím to. Takže jsme vlastně řešili, že jestli někdo z vás zvažujete, že budete dělat zelený střechy, že se do toho přidáte, tak vlastně jako pojďte se do toho přidat, protože v tom svazu vlastně je spousta know-how, spousta informací, spousta školení, které vlastně vám můžou pomoct jako v tom startu s těma zelenýma střechama. Takže to není jenom o tom, že je tady úzce specializovaná skupina lidí, ale jako my si jako uvědomujeme, že vlastně je fajn, když chcete do toho vstoupit a chcete ty střechy dělat pořádně, tak je vlastně fajn být vzájemně v kontaktu, pomoct vám v tom najít ty správné věci, ať už jsou to standardy, školení, normy, zkušenosti z toho sdílení. Takže to je taková vlastně jako pozvánka, tentokrát pro zahradníky. A já to teda beru z toho zahradnického, takže možná zahradníci, možná třeba i stavaři časem.
Takže jeho, to tak je, prostě chcete dělat zelené střechy, tak se prostě k nám přidejte. No a pojďme dělat vlastně pořádně ty zelené střechy. O tom to je, aby ty střechy vlastně fungovaly, aby plnili svůj účel. Aby jsme vlastně z toho měli ten užitek, který z toho vlastně my chceme mít. A my si jako profici uvědomujeme, ale tady jde vlastně o to, aby se to vlastně rozšířilo. No. Takže to je všechno. Já jsem se vlastně chtěl rozloučit ze zasedání sekce zelených střech, teď už asociace zelených střech a fasád. Takže jo, mějte se krásně, ať se daří, ať to roste. Pokud se chystáte dělat zelenou střechu, pak dejte odebírat a neutečou vám žádné další zajímavosti z našeho kanálu. Mějte se krásně, David.